Moc vás všechny zdravím a mám ohromnou radost, že tady stojím s Janou Koupkovou a chtěla bych vás pozvat na skvělý koncert v Ostravě 24. září v kulturním domě Poklad od 7 hodin. Noc zpěvaček. A my budeme právě tím pokladem, vážení. Je to bez legrace, skvělá propagace vokálního zpěvu. Je nás 6 a každá jiná. Posluchač to s chutí vnímá. Je to prostě super věc, tenhle vokální babinec. Doporučuji a srdečně zdraví Jana Koupková. Ta je v tom taky. A jaké budou zpěvačky? Úžasná Markéta Poukalová, Simona Hulejová, Mirka Novak, Jana Koupková, Petra Ernějová a Ryžina Ahmedová. Tak se na vás moc těšíme 24. září, kulturní dům Poklad, 7 hodin. A vážení, zpívat se musí, covid se tím dusí.